Dámy a pánové, tento podcast sponzoruji já. Já, Standa ze Standa Show a Talk TV, protože pro vás mám tady nabídku, dívejte se. Kupte si náš vánoční voucher, je to super, voucher, nejlepší voucher, který jste kdy viděli. Předplatné Talk TV na celý rok, jo? vypadá takhle, je fakt krásný, design dělal Lukáš Beverka, se. to je nádhera. Takže pokud znáte někoho, kdo má rád Standa Show nebo naše pořady, někoho, kdo kouká na moje streamy, Kupte mu to, uděláte mu radost, je to dárek, hele, pět minut práce a můžete udělat radost na několik hodin, na celý rok bude mít přístup tenhle ten člověk obdarovaný, no a to je prostě hromada lásky, hromada radosti a hromada všeho, takže běžte na tolk.tv.cz lomeno darovat a nebo odkaz v popisku videa se proklikněte. Díky a užijte si podcast. Naším dnešním hostem je Pavel Fischer, diplomat, senátor, kandidát na prezidenta. A vítám vás, dobrý večer. Děkuji moc, že jste mě pozval. Vy jste se mě na začátku ptal před asi třema minutama na bitcoiny. A já to hned otočím. Co vy a bitcoiny? Žádný bitcoin nemám, žádnou tu peněženku nemám, ale už jsem to studoval před lety a myslím si, že to je hrozně zajímavá otázka. A teďka je dobrá chvíle možná nakoupit. Bych vám doporučoval. Já si, když tak ještě přijdu o radu, kolik nakoupit, zatím jsem to neplánoval. Co nejvíc. Co nejvíc, dobře. Vemte, hmm. prodejte všechno, co máte a kupte za to bitcoiny. Provedu. <laughs> a myslím si, že byste byl ale v případě zvolený první prezident, který by oficiálně, nebo minimálně v České republice určitě, ale který by měl bitcoiny, to by, myslím, bylo docela progresivní takové, nemyslíte? Já mám rád progres a když jsem mluvil o bitcoinech a vůbec o tom blockchainu a těch, těch dalších věcech, co s tím souvisejí, tak mám za to, že to, je, že to jsou technologie, které ještě málo využíváme. Takže hmm. byli jsme třeba pomáhat jedné firmě z České republiky právě s těmito technologiemi na Tajvanu. A já jsem si uvědomil, že i v tomto smyslu máme co nabídnout jako Česká republika. Je pravdou, že uh, ten Trezor, jestli jste slyšel, že existuje taková věc, klíčenka Trezor? Já už jsem ji měl v ruce, ano. A to dělá česká firma? Uhum. A jsem s tím úplně Já vím. celosvětový biznis. Je to tak. Takže Češi uh, v tomto, dá se říct, za té české ručičky. Jako... <laughs> uh, pane Fischere, já jsem využil i technologií k tomu, aby nám diváci mohli klást otázky. A v tomto případě jsem využil Instagramu. A jedna otázka se opakovala hodně často. A byla třeba každá druhá otázka se toho týkala. Dovedl byste si typnout, na co to byla otázka, co, co lidi na Instagramu nejvíc zajímalo? Nevím, nevím. A je to věc staršího data a pravděpodobně už jste o ní dost vypovídaný, ale já se stejně musím zeptat, protože lidé v tom asi stále nemají jasno a je dobrý, když to řekneme. A ta otázka je jednoduchá. Už byste dnes jmenoval soudcem, ústavním soudcem homosexuála? Mluvíte o mém jednom výroku, za který jsem se nesčetněkrát omluvil který dokonce nebyl ani v nějaké veřejné debatě, který někdo natočil. A já mám za to, že když se člověk za něco omluví, tak už se k tomu nevrací. Takže já mám za to, že není potřeba to nějak komentovat. Já jsem vždycky posuzoval lidi spíš na základě toho, jestli jsou to profíci nebo ne. A za 30 let služby státu jsem nikdy nerozlišoval, kdo má jaký soukromý život. To mě vlastně vůbec nepřísluší. Takže z tohohle pohledu to beru jako otázku, na který je vidět, že si česká společnost zřejmě některé věci ještě nevydiskutovala. Vždyť ten návrh třeba na zákona na manželství pro všechny ještě ani nebyl schválen. Ten leží pořád ve sněmovně. To je pravda. A ta odpověď na tu otázku je tedy jaká? Říkáte, že jste se omluvil, jasně. Já jsem četl ty vyjádření a každý si je může najít, kde popisujete ten kontext, ale. Otázka Ano, najmenoval byste tedy homosexuála ústavním soudcem? Ano, ano. Ta, ta diskuse byla pro mě tehdy velmi nepříjemná, já jsem s ní chtěl nějak vyklouznout, tak jsem prostě řekl tady ten výrok. Mm -hmm. Menoval. Mm -hmm. Vy jste zmínil sám teďka ten zákon o manželství, který leží ve sněmovně. A abych ro, rozuměl vlastně vašemu postoji tady v těchto těch tématech, a myslím, že i diváci, tak a, s tím spojená další otázka je. Vy jste pro manželství pro homosexuály? Pro mě, a je to na základě mého přesvědčení, mojí výchovy, mýho studia, mojí víry, pro mě manželství je otázka vztahu mezi mužem a ženou, do kterého vstupují děti. Takhle jsem byl vychovaný. Naprosto chápu, když stejnopohlavní páry chtějí posilovat ta práva, která dneska mají. A vlastně nemám s tím zásadní problém, asi bych tomu neříkal manželství, abychom zachovali nějaké základní dělení. A jako prezident ve chvíli, kdyby to prošlo jaksi parlamentem, tak se z toho vlastně stává zákon. A ve chvíli, kdy to projde parlamentem, tak je to zákon vlastně i pro prezidenta, abych se té parlamentní většině nestavil do cesty. Ale vidím i na mém příkladu, že to lidi hrozně zajímá a že se na to pořád ptají a já nejsem žádný expert. Já vidím, že tady ta debata ještě ve společnosti teprve probíhá a ten zákon ještě ani nebyl schválen. Takže jako prezident, já bych takový zákon, pokud bych ho dostal na stůl, nevetoval, já bych ho klidně podepsal, ale musí být opravdu prodiskutovan se všemi detaily v obou komorách parlamentu. To se dneska nestalo ještě. Ano, možná nás to čeká, možná to stihneme v tomto hlavním období uvidíme. A mám tomu rozumět tak, že byste tedy nevetoval zákon, který by narovnával podmínky pro no, jaksi gay páry stejné, jako jsou podmínky v manželství. A kdyby ten zákon ale nakonec byl v té podobě, že by vlastně bylo manželství pro homosexual, že by šlo o to slovíčko, takový zákon byste také nevetovalo? My mluvíme pořád o gejích, ale jedná se přeci o skupinu, která je mnohem širší LGBT komunita, to je vlastně velmi pestrá komunita. A já žiju v parlamentní demokracii a každá barva většinová i menšinová se tady může projevit. Ve chvíli, kdy to projde parlamentem, tak je to pro mě věc, kterou musím respektovat. Mm -hmm. Takže já bych se nezastavoval u jednotlivosti, já bych si počkal, jak ten zákon bude vypadat. Já nejsem expert. Já si opravdu hrozně rád poslechnu ve výborech, který o tom budou jednat v parlamentu, co všechno je potřeba zvážit. Já, nezlobte se, já taky nefušuju úplně do všeho, co jde okolo mě. Tady mám pocit, že je potřeba, abychom jednali na základě respektu právního státu, na základě úcty k člověku, tečka. A pak se bavme o těch detailech, Mám za to, že jich je tam hodně otázek, na které já vám dneska nebudu mět odpovědět. Já se nepovažuji za experta a nechci ani tak působit. Mm -hmm. Vnímáte tu věc jako věc odbornou? Protože možná, že třeba z mého pohledu je to spíš ideová záležitost, že jde spíš o nějaké vnitřní osobní hodnoty, než o jaksi věc, která jde změřit a napsat do nějaké Excelovské tabulky. Já mám rád excelovské tabulky, ale já mám pocit, že spát zrovna člověka do excelovských tabulek je nemravné, takže to já bych teda nedělal. Člověk je pro mě určitý tajemství, to je jako opravdu velmi složitá a citlivá věc. A když mluvíme o zákonech, tak je potřeba, aby ty zákony byly psány dostatečně univerzálně. Zákon jinak, který není psán dostatečně obecně, tak potom nemůže být ani zákonem. Takže máte pravdu, že člověk k tomu přistupuje na základě své osobní zkušenosti. Já třeba LGBT komunitě naslouchám, mám za sebou desítky nebo stovky hodin rozhovorů o velmi intimních věcech, o kterých tady nechci mluvit, ale věřte, že mě to zajímá, ale nepovažuji se za tu dobu za experta. A protože do těch zákonů bude vstupovat celá řada ohledů, například práva dětí, to mě vždycky zajímalo a leželo na srdci. A práva dětí musíme respektovat. My musíme děti chránit svým způsobem, protože oni mají svoje práva. A z tohohle pohledu je potřeba, abychom našlapovali fakt opatrně. Tady bych ty svoje, to svoje přesvědčení nechal teď stranou a počkal bych si na výsledek té debaty. Žijeme v parlamentní demokracii a já bych hrozně nerad, abychom eh, vlastně byli přesvědčeni o tom, že máme každý z nás pravdu, o který musíme přesvědčit i ostatní. Tady je potřeba umožnit veřejnou společenskou debatu a politickou debatu. A na jejím konci bude schválený zákon v podobě, ve který já jsem ho ještě neviděl, takže nechci o tom teď mluvit. Tím narážíte na teďka, řekněme, adopce dětí a homosexuály, když mluvíte o právech dětí v tomto kontextu? To mluvím úplně obecně. Práva dětí jsou už dneska, už po, po desetiletí vlastně součástí našeho právního řádu. To není vůbec nic nového. A všichni víme, jak děti trpějí dneska, Promiňte mi, nebudu mluvit o gejích a lesbách, ale v heterosexuálních manželstvích. Vždyť jako každý rozvod nebo každý násilí doma je přeci velký násilí nebo velký e, ublížení dětem. Tohle O tomhle já mluvím, mluvím. Takže já bych to nezůžoval na otázku stejnopohlavních párů. To je věc, práva dětí jsou přeci obecnější. A jestli děti dneska hlavně někde trpí, tak jsou to teda s proměnutím jako heterosexuální manželství. To určitě rozvedeme, děkuji za toto téma, ale ještě potřebuji, nebo chtěl bych od vás slyšet odpověď na to, jaký je váš názor na adopce dětí homosexuály. Mám tomu rozumět tak, že máte. Jaký je váš názor na adopce dětí homosexuály teďka? Teďka, bude-li to součástí zákona, já to budu respektovat. Já. OK. No a teďka říká to, že děti trpí v heterosexuálních párech také často. Ale to, no, není to není nic nového, to je práce. Co, co, s tím, uh, co s tím může prezident udělat? No, teď jste mě zarazil, to není přece agenda pro prezidenta. To je věc přeci celospolečenské debaty a celospolečenské péče o děti jako takový. Já jako otec o čtyř dětí zhruba vím, jak složitý je vychovat dítě do dospělosti. A vím, v jakých rodinách třeba spolužáci nebo kamarádi našich dětí vyrůstají, nebo v jakých poměrech. Ale to není práce pro prezidenta, to je práce přeci pro neziskové organizace, pro samozprávu, pro sociální, pro další. To, to není přeci jenom parametr pro prezidenta. To bychom na prezidenta navěšovali věci, které on může rozhodnout jako kouzelnou hůlkou, a to by nebylo fér. Já mám za to, že bychom měli. Tu debatu o prezidentovi vést buď o těch velkých tématech, které mu přísluší, anebo o tom, kým je a co přináší. Já jsem táta čtyř dětí a přináším zkušenost z toho, že vychovávat děti do dnešního světa není úplná legrace. Vy jste řekl několikrát ohledně těch témat řekněme, že byste, že nejste expert a že byste, že počkáte na tu diskuzi počkáte na to, jak ten zákon dopadne. A pokud jak si společnost skrz své zastupitele se rozhodne, že chce takovýto zákon, tak ho nebudete vetovat. Tak jsem to pochopila. No, a to znamená, že vy nebudete vetovat žádný zákon. Ne, veto je naprosto eh, krajní prostředek pro prezidenta. To znamená, že kdyby šlo třeba o zákon, který se týká, nevím, suverenity státu, nebo bezpečnosti státu, nebo, nebo vůbec ústavního systému státu, tak tam prezident může přeci A když neuspěje s tím vetem, tak potom se může obrátit na ústavní soud. Naši prezidenti, Miloš Zeman, se, myslím, neobrátil příliš často na ústavní soud. Teďka se nechci splíst, ale možná, že nikdy vůbec. To je přeci taky důležitá, důležitý krok, který prezident má k dispozici. To znamená, nemusí jenom vetovat, ale já si myslím, že veto je příliš výjimečný nástroj na to, abychom v podstatě to uh, příliš často využívali. To by mohlo dojít k nějaké inflaci taky. Uh -huh. A zpátky k TikToku. Mám tady pěknou otázku, na kterou jsem dostal, kterou jsem dostal na... Instagramu a to byla otázka tady, od vytrženo sečtenou uživatele, kterého zdravím tímto, který je velice aktivní na TikToku a ten se ptá, jestli byste nechtěl právě pomoct s rozdětím TikToku, abyste mohl působit i na nejmladší generaci, která je naší budoucností. Uživatelé. Tiktok nemáte, co jsem koukal. Máte Uži... Instagram? Máte Twitter? Uživatele, vytrženo, sečteno, srdečně zdravím, velmi rád se s ním setkám, potřebujeme pomoci. Ale není to jednoduchý, protože přeci jenom Tiktok má taky svoje pravidla. A teď promluvím jako člověk, který se zabýval vlivem například Číny přes některé aplikace, já mám ještě otázku, jak to je u TikToku s tím navázáním na komunistickou Čínu z hlediska uh, ukládání dat. Tam bych si potřeboval udělat jasno. A takže pana uživatele vytrženo, sečteno, beru do týmu a hrozně rád se s ním setkám. <laughs> Máte pravdu, že s tou Čínou je to tam spíš tak, že nechcete na TikTok dávat asi nic uh, úplně. Hmm nebezpečného, řekněme. Takže psa bych tam mohl dát, ale spz svého auta raději, ne? Nebo tak, jak? Tak to je? SPZ auta bych nedával nikam asi. <laughs> Já mám auto z půjčovny, tak proto. Já. mně se třeba podařilo jednou během živého vysílání ukázat číslo mé kreditní karty. Jo, to se tak někdy stane. Tak dám pozor. <laughs> <laughs> to živé vysílání v tomto uh, svýzelné. svízelné. No ale um, město z napadlo, um, jsme na YouTube, teďka na platformě YouTube. Možná i některé věci, co se tady bavíme, půjdou na TikTok. A můžeme říct, že na nás koukají i mladší lidé. A vy, jste tady, vy jste tady jako kandidát na prezidenta. Mm. Takže naprosto validní otázka, uh, v čem, je, je, co byste řekl mladým lidem, proč volit uh, zrovna vás na prezidenta republiky? Co, přina, co můžete přinést mladým lidem? Já bych mladým lidem rád řekl, že za prvé jděte k volbám, protože svobodné volby, které máme dnes, mohou být na dlouho poslední. Je to zkušenost 20. století. Když necháme ostatní volit a rozhodovat o nás, tak to může být nakonec vlastní gol. A proto bych doporučoval především zdůraznit mladí, běžte k volbám, je to o vašem životě a o vaší budoucnosti ve vaší zemi. A proč by měli volit mě? Protože jsem nejlepší. Jsem na to připravený, mám politickou zkušenost, působil jsem 30 let ve státních službách, mám za sebou službu v diplomaci, na hradě jsem pracoval a myslím si, že opravdu mám co nabídnout. Vy jste teďka řekl, že ty volby mohou být poslední. Jak to myslíte? To je Timothy Snyder. Mám za to, to je ten slavný historik britského původu, který říká na základě studia 20. století já jako historik říkám, volby, které máme před sebou a které jsou svobodné, bo mohou být dlouho poslední, protože může přijít nějaký sekáč, který se ne, jak se to říká, nezakecá, nezakecá, a který tady udělá pořádek po svém. Tohle má on na mysli, to znamená, i v naší zemi se dostali vlastně prostřednictvím voleb často ke slovu síly, které potom demokracii a svobodu omezovaly. Mám na mysli třeba poválečné období v naší zemi. A to je něco, co hrozí v těchto konkrétních volbách prezidentských? Nehrozí, ale hrozí to obecně v každých volbách, kdybychom řekli, že vlastně nás politika nezajímá. Když řekneme, že nás politika nezajímá, tak to nakonec končí tak, že nás ta politika nakonec doběhne, protože ostatní budou rozhodovat o nás. Ten aktivní postoj k politice přeci znamená, že si uvědomím, že mám možnost do toho mluvit. Mě by někdy zajímalo se zeptat těch, co chodí na náměstí demonstrovat svoji nespokojenost, tak by mě zajímalo udělat mezi nimi anketu, kdo z vás byl u voleb, u těch posledních. A kdyby odpověděli, že nebyli u voleb, tak bych jim řekl, tak si nestěžujte. Ve chvíli, kdy jako občan se nezajímáte o to, Koho chcete, nebo můžete zvolit za starostu, nebo za premiéra, za svého senátora, nebo prezidenta, nebo hejtmana, když se o to nezajímáte, tak si pak nestěžujte. Ono to je vlastně spoluodpovědnost, nebo spoluručení každého občana nebo voliče, který má tohle právo, aby do toho promluvil a pak šel demonstrovat, když se mu to nelíbí. Hmm. Eh, parlamentní nebo vlastně zastupitelská demokracie je založená tady na tom principu. A každý volič, který tady má volební právo, platí tady daně, tak by měl být naopak suverén a ti, co jsou v politice, by mu měli skládat účty. Takhle jednoduchý to pro mě je. To, to říkáte je zajímavé jakoby na přemýšlení, teďka na tím uvažuju, ale. A co když člověk u uh, voleb například, tak tam nemá svého kandidáta. Je to prostě pro něj tak náročné? Má takový názor, že nikdo tam nereprezentuje ten jeho názor a proto se rozhodne, že k volbám nepůjde. Ale to přece by ho nemělo limitovat k tomu, aby mohl vyjádřit na nějaké demonstraci nějaký konkrétní názor na konkrétní politický krok? To máte pravdu, ale teďka citujete případ člověka, který jednou nejde k volbám. Uh. Ostatně, kdybych tam neviděl kandidáta, který odpovídá mým preferencím, no tak můžu sám kandidovat. To je taky kouzlo eh, demokracie. Ale zpátky k vaší otázce. Máte pravdu? Jsou někdy chvíle, kdy vybíráme z menšího zla a vlastně se nám k těm volbám vůbec nejde, ne, nechce jít. To, ten pocit já znám. A Vy jste byl u všech voleb, podařilo se vám být u všech voleb, u kterých jste mohl být. Za komunistů se kontrolovalo, jestli chodíme za Jasně, k volbám. To bylo nesnesitelné, takže to bych nepočítal, protože ta povinnost mě byla často odporná. Ale já mám pocit, že po každý jsem volil, když jsem mohl. A to znamená, že mám za to, že mám skoro 100% účast. Uh -huh. A také jste, jste vlastně řekl, že by k volbám měl jít každý mladý. Uh, může jít k volbám. To je taky taková zajímavá otázka, jako opravdu každý, teďka řekněme člověk, který se o tu politiku nezajímá, nehodnoťme, jestli je to dobře nebo špatně, ale prostě se o ně nezajímá. Uh, jeho znalosti o politice jsou bídné a mm, Teďka mu někdo řekne, musíš jít k volbám, měl by každý jít k volbám a on půjde a udělá to voličské rozhodnutí na základě nějaké velice, řekněme, povrchní informace. A to je v pořádku, vlastně je ta, je ta teze správná, že každý by měl jít k volbám, i ten, co se o politiku nezajímá. Podívejte se, to je vaše svaté právo, které můžete využít a nemusíte. Když ho využijete a spletete se, tak potom ale dlouho přemýšlíte, jak je možné, že jste se nechali chytit. A to i lidé, kteří o, o politiku neprojevují se trvalý zájem, často řeší, jak jsem mohl být tak hloupý nebo tak slepý, že jsem vlastně volil toho či onoho nebo tu či onu. Tohle je taky ale jako důležitý zažít. My, když přišly posledně volby, ty volební lístky před komunálními volbami, tak jsme s dětmi nad tím seděli a opravdu jsme nevěděli, koho volit, protože radu těch tváří jsme ani neznali. Tak jsme si začali vyhledávat ty, co známe. A podle toho, které známe, za které můžeme ručit, ty seznamy byly obrovský, měli jsme tam přáteli i rodinný přátelé, tak jsme si nakonec vybrali. Ale byla to věda. A děti sami, a já jsem taky věděl, že to není černobílý a že nevolíme toho jediného správného. Že je to vždycky volba, postavená na nějakém kompromisu nebo na situaci, ve které jdete volit prostě, prostě pro toho, který se vám zdá v danou chvíli nejméně špatný nebo nejvíce přijatelný. Ale o tom je přeci taky odpovědnost voliče, že si hledáte cestu a učíte se i ze svých omylů. Třeba když jste někomu naletěli na základě hezké kampaně a on potom selhal. Mm -hmm. A to asi zažil každý, ale vy teďka vlastně říkáte, že jste udělal, a než jste šel volit, tak jste udělal velice promyšlené rozhodnutí o tom, koho volit. A výborně. A jsou lidé, kteří to rozhodnutí neudělají takhle promyšlené. A teďka jenom mě napadá jako filozoficky, jestli toto trošku není nevýhoda demokracie, že ten hlas ve výsledku má úplně stejnou hodnotu bez ohledu na to, jak promyšlenou volbu ten člověk udělá. Máte pravdu. V minulosti třeba byla bylo hlasovací právo omezeno jenom pro ty, kteří měli majetek, nebo kteří byli urozeného původu, nebo kteří byli součástí nějaké, nějaké kasty nebo, t, nebo, elit. Ale my máme všeobecný hlasovací právo. A na tom je postavená naše demokracie, na tom jsou, to jsou pravidla hry. Takže váš hlas váží úplně stejně jako hlas o někoho, kdo na volby myslí jenom půl hodiny předtím. Vás to zajímá už půl roku dopředu, tak to je skvělá zpráva. Aspoň máme čas o těch věcech přemýšlet, vlastně, co by taky mohlo nastat, kdyby. No a je to v pořádku. Ne, ne, nemohli bychom tu demokracii trošku poštelovat, jako vylepšit. Budete prezident, tak... Poštelujte ji a já se přijdu na to podívat. Není vůbec od věci určitý e, typy e, návrhů nebo nápadů modelovat. Tak udělejme si takový model který vyzkoušíme, jak funguje. Ale v demokracii na úrovni státu je to tak citlivý proces, že bych velké změny nezaváděl prostě proto, že by to mohlo být hodně nesrozumitelné potom. Takže abychom náhodou nespůsobili víc škody než užitku. To poštelování ty demokracie bych nechal na jindy. Já bych rád, kdyby spíš jsme měli občany, kteří se nebojí, kteří se nebojí se ptát, kteří se nebojí vystoupit z řady, kteří se nebojí angažovat, a to může začít přeci na úrovni mm, ulice nebo, nebo spolku, který vyřeší nebo nějaký iniciativy, to nemusí být ani spolek, která bude řešit nějaký konkrétní problém. To vůbec nemusí být o politických stranách, přeci veřejné dění. Je tam, kde se lidi, lidi začnou potkávat a mluvit o nějakých důležitých tématech. A člověk je přeci tvor sociální. My to veřejné dění na sebe velmi přirozeně navazujeme. A vůbec nemusíme voli mluvit o politice, můžeme být voliči dokonce úplně jiných politických stran, ale můžeme dělat věci společně. A teďka vlastně jste mluvil i o těch lidech, co jsou na tom Václaváku. Ti taky dělají vlastně věci společně, ti se také semknuli pro nějakou myšlenku, vystoupili z davu, tak v tomto je to asi v pořádku, ne? Je to naprosto v pořádku. Oni totiž dokonce tam mohou být třeba i jenom proto, že tam přišli říct svoji nespokojenost. Ne proto, že čtou všechny ty autory, co tam třeba vystupují, ale jdou tam říct, že jsou nespokojení nebo mají obavy. A lidé ty obavy jak si ze sebe dávají ven úplně zvláštním způsobem. Mně se třeba někdy stane, že dostanu velmi nenávistný e-mail, kde mi lidé třeba tykají a jsou hodně vulgární, tak já učiním takový pokus a třeba jim odepíšu slušně a řeknu, jestli byste chtěli se mnou vést dialog, tak mi začněte vykat, protože jsme se nikdy nepotkali spolu. Nemluvte zprostě a zkuste vysvětlit, co vás štve. Já to zkusím pochopit. A jeden z deseti, nebo dva z deseti, někdy i tři z deseti se nakonec chytí a začneme spolu vést dialog. A to je pro mě skvělá zpráva, to nejsou žádní extremisti. To jsou jenom lidi frustrovaní a neštvaní, kterým zřejmě už delší dobu nikdo na jejich maily nebo na jejich protesty neodpověděl. A nakonec třeba zjistíme, že máme podobné obavy. Akorát jeden je vyjadřuje jinými prostředky výrazovými než ten druhý. Čili já bych rozhodně lidi neškatulkoval, já bych jim, to je jejich svatý právo demonstrovat svoji nespokojenost. I, I když nebyli volit. Samozřejmě. Já to mám takhle i v ve svém volebním programu. Tam mám tři klíčové slova. Svoboda na prvním místě, pak demokracie a budoucnost. Pro mě to je hrozně důležitý. Jít volit, nejít volit, jít vyjádřit svůj politický názor nebo jít demonstrovat svoji nespokojenost, to je úplně v pořádku. Mm -hmm. No, u voleb ještě zůstaneme. Uh, Jiří Svoboda, tak se ptal na Twitteru. Přečtu tak, jak ta otázka byla položená. Proč pro boha kandidujete zase? Není to jen předkampen do Senátu a v závorce odpověď, že rozhodnou voliči neberou. Proč kandiduju? Protože mám na to právo. Pan Svoboda může taky kandidovat. Já jsem řekl, že budu kandidovat v roce 2018. Takže vlastně jsem svého druhu to řekl jako první. Pak jsem kandidoval do Senátu, to je pravda. A uspěl jsem. Ale já jsem i v svou prací v Senátu zjistil, že když nemáme prezidenta ve své roli, když tam není, když nefunguje, no tak je to opravdu vidět. A to i v zahra ze zahraničí. E, proto kandiduju, protože mám co nabídnout. A děkuji za radu, já na to budu pamatovat. Ale kandidovat přeci může úplně každý. To je volná soutěž. Tady není, že by někdo někoho vybíral, předvybíral do funkcí. Tady nejsou primárky, tady je rovnou první kolo. Takhle to u nás funguje. Mhm. Myslím, že ta otázka směřuje k té jednoduché logice. Vy jste vlastně v roce 2018 tak skončila na třetím místě se ziskem 526 694 hlasů. V prvním kole voleb jste měl 10,23 a zatím tenhle ten rok, tak podle průzkumů, tak se umistujete na čtvrtém místě se 7,6%. To jsou průzkumy, jenom pro kontext. Nic z toho nevyvozuji. Mě by jenom zajímalo, po té minulé volbě, co jste se rozhodl dělat jinak? Proč, co, co jste udělali jinak, aby to letos vyšlo? No, věci dělám jinak, poučil jsem se. Zároveň mám třeba teďka velmi intenzivní kontaktní kampaň, jezdím do regionu, každý den jsem vlastně jinde. Domů chodím hodně pozdě, takže mě rodina téměř nevidí. A tohle dělám jinak. Posledně jsem na tom neměl tolik času. A druhá věc, je dobře, že připomínáte volby před pěti lety, ale my nevíme, jak ty volby budou tentokrát vypadat. Není vyloučený, že tam. Na špici nebude takový rozdíl mezi prvním až čtvrtým kandidátem, že to bude třeba těsnější. My nevíme. Proto si myslím, že bych s určitou ostražitostí říkal dopředu, že už víme, jak to dopadne, protože minule to bylo takhle. Situace se mění, lidi uvažují jinak a v politice i dva dny můžou být nekonečně dlouhý. A my máme do těch voleb ještě několik týdnů. Mm. Mám to rozumět tak, že, minu, že, před pěti lety jste kontaktní kampan nedělalo a teďka si uvědomujete, že je důležitá a proto ji děláte intenzivněji. Já jsem ji dělal, ale tentokrát ji dělám intenzivněji, tak to bylo. A co se týče obecně kampaně, tak dá se říct, že teďka tu kampaň máte větší, než jste ji měl před pěti lety. Jak, jak jste na tom třeba s financováním kampaně v současné době? Máte jak... transparentní účet? To jsou... Mám transparentní účet, můžeme se na něj podívat a můžete mi říct, kolik tam je. Včera tam bylo milion dvěstě tisíc. To jsou peníze, se kterými musíme dělat kouza, protože to je míň, než mají někteří ostatní. Já mám pocit někdy, že jsem v ultralightu, ale že mám zkušenosti bojového pilota, takže takhle si někdy připadám, ale i z ultralightu můžete dělat velké věci nemáme peníze na velký billboardy, to je pravda, ale vím, že mám co nabídnout a lidi už mě dneska berou ne jako neznámýho pána, ale jako senátora. Vlastně ty čtyři roky intenzivní práce v Senátu jsou vidět, lidi mě berou jako politika. A kampaň máte větší než před pěti lety nebo menší, co se týče počtu financí investovaných do kampaně? V tuhle chvíli to vypadá zhruba na stejno, možná spíš míň peněz než posledně. Ale jsme v krizi a já mám za to, že bychom neměli v dnešní době rozhazovat peníze za kampaň. Ona i ta skromná kampaň na tuhle dobu vlastně trochu patří, protože lidi šetřejí, kladou si otázku a já bych nechtěl vypadat jako někdo, kdo je utržený od reality a má hromadu peněz na velký výlepy třeba velkých billboardů. Já spolehám hodně na armádu dobrovolníků, s nimi jsme pracovali v minulosti a pracujeme s nimi i tentokrát. A opravdu v každém kraji a v každém městě víme, na koho se obrátit. Z tohohle pohledu musím říct, že mám skvělý tým. A, ale kdyby teďka někdo vám chtěl poslat tady dva bitcoiny na kampáně, tak to byste se nebránil, ne? Já bych bitcoiny určitě bral, aspoň bych se s tím začal osobně lépe seznamovat. Zatím jsem spíš takový bitcoinista teoretik. Ano. A, no, já se vlastně ptám na to, jestli byste přijal dár v hodnotě třeba 2 milionů od někoho na kampaně. Za jedné podmínky, že budu vědět, od koho to je. To znamená, tady je důležité, abychom se spolu setkali, nebo abychom si spolu zatelefonovali, nebo abychom se znali, nebo abychom. Abych měl jistotu, že to třeba není dar, který přišel z Panenských ostrovů nebo z nějakého offshoreového daňového ráje, který mi posílá Gazprom. Jenom abyste věděl, co mám na mysli. Já nechci být placen penězi, se kterými nesouhlasím. Mhm. To znamená, kdyby mě Rosatom nebo Gazprom poslal peníze, já je odmítnu. A tak jako si banky nebo, nebo další prověřují, podle toho zákona AML, anti-money laundering, to znamená proti špine, praní špinavých peněz, tak já mám připravený nástroje pro to, abych věděl, kdo mi ty peníze posílá a případně je odmítl. To se můžeme vrátit zpátky k tomu bitcoinu pěkně, protože tam se to dá udělat tak, že se nedá zjistit, kdo vám ty peníze poslal. Což ale vlastně jako je pěkný, ne? Protože když nevíte, kdo vám je poslal, tak si ani nikdo nemůže za ně nárokovat žádnou službu. To máte pravdu? Ale pak přichází úřad pro dohled nad hospodařením politických stran a hnutí. No to byste nevykázal. No. <laughs> který ale po nás chce adresy a konkrétní jména těch dárců. Takže tam mám pocit, že ještě v éře bitcoinové nejsme. A tak to úplně teďka... Já si začnu zkoumat jak by se to dalo udělat. A kdybyste mi chtěl poslat ten Bitcoin, ještě zavolejte nějak se dohodu. <laughs> Jmenoval byste vládu z SPD. Mám začít Andrejem Babišem. Dávejte pozor na ten jejich program, protože byste mohli se potom zklamat v tom, co jste si zvolili. Dovolím si teďka pichlavou otázku. A jaký je rozdíl mezi tím věřit v chemtrails a věřit v Boha? To je hodně pichlavá otázka. Zkoušel jste někdy marihuanu? Ne. Chcete zkusit? Vy máte. Jo. Počkejte, to já teď si do, já totiž tady ne? teďka jako fakt je trošku improvizace. Já jsem se ve Španělsku zamiloval a měl jsem krásnou katalánku, možná spíš jich bylo víc. Počkejte, jako že jste měl, že jste měl několik současných vztahů s ženami v katalánsku. <tějte>